Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Čau, Já Dané. vás taky zdravím. Ahoj, Luky. Hele, video nemělo být, nebo říkal jsem, že už nebudu točit ten každodenní Danův život, ale začaly se dít nějaké jako další věci, které mi přijde jako asi důležitý zaznamenat, nebo vy se furt ptáte, co Dan a tak. Takže jsem si řekl, že prostě budu tak nějak pomalu postupně natáčet to, co se děje u Dana novýho, ale nebudu vydávat každý týden prostě 2-3 videa. Budu vydávat třeba jedno video za 14 dní. Prostě takový střípky z toho, co se děje, protože když bychom natáčeli dál, tak by se to jenom opakovalo. Že jo? No, Sice už je teď to tak. teda A hlavně bez Monči. není co novýho. Jakoby. Tak, nic novýho se neděje prostě. Říkáš to správně. Ale děje se teď teda něco novýho, protože teď je to vlastně 14 dní, co odešla Monča. A Dan už 14 dní obvolává detoxy. A no co, povedej. No, snažím se prostě volat co každý den. Sice jeden jsem vynechal, protože jsem to trošku zaspal. A čeká se na termín. Na léčbu jsem teda domluvený. To je teď 23. Se mám jako objednat. Počkej, nejseš dohodnutý, máš tam volat. Volat ale s tím, jakože ano, že mě vezmou, a ale musíš mít musí ten detox. Oni podle toho, podle detoxu, jo, okay, se budu okay. Nějak Takže řídit. Nic dohodného není pevně, jenom tam máš záleží volat. Záleží jenom ten detox. Jasně, jasně. Tam máš nějaký termín v lednu, že jo, jsi říkal? No, ale co jsme si takhle s adiktoložkou prostě volali, tak určitě jako ten termín bude bližší, protože jsem jí řekl prostě, jaká je ta situace. A že leden je prostě strašně daleko, jo. To je daleko. Dobrá. Co máš s rukou, Dana? No. Dostal jsem infekci do té ruky, protože jsem rozbil sklo. Ono spíš teda rozbilo mě, jo, abych no, to jasně. No, já jsem to chvilku nechal bejt, protože říkám, je to jenom řezanec. No a asi po týdnu mi prostě úplně napuchla ruka. A začalo se mi to rozšiřovat až vlastně po ceč. Takže teďka s tím docházím s tím každý den. No, dneska jsi byl po druhý. No, včera ale musím každý den, zítra jdu zas. OK, včera byl pátek, včera jsi byl poprvý v nemocnici a to je dané. A dneska mi to zase loupali. Tak, ale jasně, tu ruku, ale máš už přes 14 dní. No jasně. Protože, už to máš to někde říkám, 3 týdny tu ruku, protože už když jsem ještě s Mončou, když jste byli na kartonech tam, jak se říká, tak tam vlastně si to udělal s tou rukou, že jo? Ty jsi tam do nějaký tý skleněný výplně bouchal a potom i do zdi tam bouchal. Já jsem to viděl druhý den pak, jak to tam bylo. Nevím, jestli si to pamatuješ nebo nepamatuješ, ale kluci mi to ukazovali. Každopádně, následně potom, já jsem se nějak za váma stavoval a viděl jsem... Do zdi ne, no to bylo jenom od toho skla. Jo, no tak, no ale bylo to tam, jasně. No jasně. Je možný, že ne do zdi, ale byla tam ta krev, no. No. Každopádně, já jsem ti říkal už tenkrát, ať si dojdeš. A já mám i fotky z toho dne, kdy jsem ti to říkal. To bylo, já nevím, 2-3 dny potom, že? Já vím, no, já víš co, hele, co jsem flegma ti... už, jo. Ne. Já prostě říkám, vole, to se zahojí, je to jenom řezanec. Jo. No, jenže prostě to sklo jako asi čistý nebylo, že jo, tak jako... Vzpomínáš si... Že to tam není, že jo. Vzpomínáš si, co jsem ti říkal, jako vždycky, když jsme se viděli. Tamhle nahoře na kopci nemocnice, dojdi si tam. Měl jsem jít. No, a šel si, až když já to vím, bylo prostě takhle. Říkalo mi to i více lidí. Hele, to je jedno. Teď... Jsem blbej, no, ale aspoň se to zachránilo v tomhle stádiu. No, hele, za mě si myslím, že to je pokrok, protože za celou dobu, co tě znám, tak jsi nikdy s ničím nedošel pořádně do nemocnice sám od sebe. Teď jsi šel sám od sebe. Sám od sebe si fakt voláš na ten detox. Já jediný, co jsem to, tak jsem Danovi zase poslal znovu ty čísla všechny. A koupil jsem ti kredit za 100 teda. A jinak si to řeším sám. No. A vlastně voláš i od babičky, že jo, abys neprovolal, jsi mi říkal. No jasně. Takže
protože lidi už psali do komentářů, že tomu nevěří, že to je zase divadlo, ale já fakt, hele, jak jsem řekl v tom videu, já Danovi prostě už pomáhat nebudu, tak jak jsem pomáhal. Ne, My tak jsme to je prostě na ukázali, mě. to, že ať máš sebevětší podporu a všechno, tak to prostě nejde. Takže teď jsem řekl, jak začneš fungovat ty, hele, já nemám problém, odvezu tě tam klidně, ale musíš fungovat. No, a jaký jsou plány dál teda, Dane? No, tak já nevím, že Teď tak musíš s tou rukou chodit? No, měl bych, ale jako já si myslím, že tak jako léčebna to je vlastně nemocnice. Takže tam s tím by asi nebyl problém. No, hele, tam hlavně si máš léčit jako duševní zdraví a Taky, ne úplně tu ruku, no. No. ale to je tak nějak, Hele, jo. uvidíš, to se... Beru antibiotika, takže jo, ty dobrou uvidím, třeba se to jako nějak spraví. Hlavně teďka uvidím v pondělí, jestli se teda dovolám, tak zjistím ten termín, jestli se ho teda už dozvím. A od toho se to bude potom odvíjet prostě. Dobrá, tak jo. To je tak nějak asi Já jsem prostě chtěl jenom první... říct, že tu ruku by si měl asi doléčit, no, pořádně, jo, chodit tam a nevyprnout se zase na to, jo. No jasně, chodím, to vidíš. Jo, jsme v nemocnici. No. No, to jsem tady skoro 2,5 hodiny. Jak dlouho čekal? 2,5 hodiny, jo? Jo, asi 2,5 hodky. A tam přišla třeba typka. Byla tam 3 minuty a oni ji vzali, ne? No, tak a ti dal... ona měla možná tak maximálně odlouplej nehet. No, no, tak ti nechali pocukat, Dané, co se No, divíš? Hodně, no. Ale tak vydržel jsem to. No, tak hlavně jdi Jo, zítra. Kdybych si na to měl vysrat, jo. Každý, nebo ne každý teda, ale někteří lidé, že vlastně na všechno seru, tak už po hodině bych se vzal, jo, a šel bych do prdele. Teď jsem tam byl 2,5 hodiny. No, a já jsem tam prostě čekal. Sralo mě to, neříkám, že ne, ale prostě vydržel jsem to. To je dobře. Tak jo, hele, tak se uvidíme někdy až zas výhledově. Když uvidíme nějaký info o tom, jestli bude ta léčba, nebo jak to bude vlastně třeba. Jo, asi souhlasím. Tak nějak víc. Souhlasím. Tak jo, tak zatím. Si myslím, že je rozumný. Já zatím. Vás zdravím a všem, co píšete komentáře, děkuji za ty pozitivní. A ty toxický, za ty taky děkuji. Co s váma? Čau, Dane. Ahoj. Dneska máme 23. října. Viděli jsme se naposled sobotu. Co ruka? Ruka. Lepší? Lepší to. Už to nemáš tak oteklý, no. Jo, už je to hlavně i pohyblivý. My jsme hlavně v tom minulém videu neřekli, že ty jsi o tu ruku mohl taky přijít, že jo? No, nejenom o ruku. Protože vlastně ten zánět nebo ta infekce, kdyby se dostala dál, než jsem to měl a dostalo by se to do oběhu, tak jsem mohl klidně následovat Moniku. Aha. Jo. No, tak to takhle řeknu době. Nebo ale pravdivě. No jasně, okej. Okay. Co ty antibiotika, bereš je nebo ne? Jo, beru. Fakt? Beru, to je beru. Snad poprvé, co bereš antibiotika poctivě. No, tak ono, dokonce i přítelkyně mě to teď připomíná. Cože? Každou chvíli. Kdo? Přítelkyně. Jako fakt? Ne, ano. Jak je to možný? Nevím, tak asi o mě má strach, nebo... Ne, já jsem překvapený, že máš přítelkyni. Jo. Já vím, že jsi s někým psal, ale dneska už teda to je přítelkyně, aha. No, co k tomu řekneš? Chceš tomu něco říct? Já vím, že to bude vypadat blbě, že po takových chvilce, co se stalo vlastně jakoby Monice to, co se stalo, což no, není ani to... nevím, co se stalo. No není to ani 14 vlastně... dní, no. No, tak se to tak nějak všechno dalo, no prostě mám někoho jinýho. No jo. A je tady, nebo? Ne, ne, ne. Aha, no takže nic víc k nám tomu neřekneš, jo? Zatím asi ne.
OK. Nechtěl bych nějaký do toho moc zatahovat. Jo. Víš? Dobrá, dobrá. Já nevím, co říct teď konce, jako. Já jsem docela to překvapený. Bych to nečekal, ale asi to tak je, no. Asi to takhle je, prostě to má být, tak. Ale okay. Tak to víš, že s Monikou já jsem ji měl hodně rád, měl jsem ji, mám i teď, prostě myslím na ní, vzpomínám, ale ten vztah to nebyl, jo, já jsem ji bral jako strašně moc dobrou kamarádku a ve finále asi jako parťačku, jo, ale jako vyloženě vztah to nebyl, prostě, no. OK. Já jsem nevěděl, co říct na to, když jsi řekl, že máš tu holku. A teď jsem se ještě vrátil a já potřebuji upřesnění, Dane. Kde jste se jako poznali? Asi přes videa, přes natáčení. Jakože viděla videa. Mm-hmm. A přišla na tebe, jo. A píšete si. A jo. A není teda odsaď, jako někde z dálky. No, to nebudu říkat odkud. No jasně, to neříkej. Ale prostě skrz videa jste se takhle jako... Mm-hmm. No, takže jste si napsali a píšete si. A jak dlouho? No, ty brjo, docela doba už teď. Třeba poslední týden, 14 dní. No, to bude určitě. Aha. Dobrý, tak to jsem jenom takový přesně chtěl, tak dík. Super. No hele, další, co se chci zeptat teda. 23., což je dneska, si měl volat do té léčebny, jestli tě vezmou nebo nevezmou. Jaký je závěr teda? No, volal jsi tam nebo ne? Volal jsem hned vlastně z rána. To jsem ti i psal. No, ze začátku to bylo furt obsazený, ale dovolal jsem se teda. No a bohužel, jako sestřička byla milá, ale já jsem si to prostě pohnojil sám. Jo, a že tím, že to je strašně jakoby krátká doba po tom, co jsem já podepsal reverse, tak... že to asi nebude možný a tím, že jsem vlastně nesplnil ani apolinářský kříž, tak mě poradila, ať si prostě jako spíše najdu asi jinou léčbu. No, vlastně. Takže takhle jsem. No a volal jsi někam jinam nebo ne? Protože já jsem ti poslal už mm-hmm. kolikrát jako číslo do Bohnic. Jo. No, jenže my jsme právě řešili teďka tady to, ale to jsme se teďka vlastně oba dva shodli, že to je asi blbost. Co jsme řešili? No, protože přítelkyně mi přeposlala prostě jakoby na nějakou jinou léčbu, ale ta se asi nevztahuje na to, co je pro mě. Hele, Dane, jako, jo, Dan mi jenom přeposlal, kam by jako eventuálně chtěl jít, a to je prostě jenom nějaká no. psychoterapie, nic, jako žádná léčebna, no, nic takového, takže prostě nesmysl. A hele, buď to jako budeš věřit, jako... Ne, to hele, byl říkám, jenom říkám, návrh, víš? Hele, návrhy jsou super, těch cest je mnoho. U tebe asi si myslím, že jako jediná cesta je léčebna. A nebo tvrdá práce někde. Tady. Jo, tady bys mohl kopat, ano. Jenže to ty nepůjdeš, takže bych začal tou léčebnou, Dana, asi. A fakt jako nějakou, jejich jako spousty. Já ti kontakty jako posílám, ale jestli. Ty tam nezavoláš, no tak. Zavolám, takže já... A v Bohnicích tě vezmou i dřív, jako. No. No to je jasný. Takže asi první to místo bude, který budu volat hned asi ráno, nebo tak nějak, tak asi ty Bohnice, no, bych viděl. No jasně. A hele, a tak jako logicky většinou prostě v té léčebně máš prostě stopku, když podepíšeš reverse na nějaký čas, jo. Ale no, ty bys si hlavně měl domluvit ten detox, jo, nejdřív. V Bohnicích bys to mohl mít domluvený najednou všechno. Tak uvidíš. Tak tam zavolej zítra, nebo kdy tam budeš volat a no, zítra, ti řeknu. No, tady to taky takhle nějak moc nejde. No a co nějaký to léčení té nemoci, co jsi říkal, že budeš jako řešit s doktorem, to už je taky jako přes měsíc? Mm-hmm. Neřešíš to? Sereš na to? Jo, no ne, řeším, ale on je nedovolený a bude tam, myslím, já to mám napsaný v diáři asi 21. ale až příští měsíc. A tak je záskok, Dané, to zase jako... Jedině do Liberce. Není tam žádný záskok, já tam volám. A tak můžeš jít ke svojí doktorce, ne snad? To neudělá nic. Musí.
No hele, jak chceš, Dane. Jo, já zatím slyším zas spousty výmluv. Spousty, proč to nejde. Ty vole, Luky, ale to nejsou výmluvy, opravdu. Jsou, jsou. Jsou. Máš všechno, co potřebuješ k tomu, abys to zařídil. Máš kredit. A jakože jsi tam zavolal, řekli ti, že ne. Ono se to dalo předpokládat, že ti řeknou, že ne. Ale tím pádem jako už mohl volat do těch léčeben dalších. No. No právě, že já jsem s tady tím docela počítal, protože já jsem tam vlastně volal a ptal jsem se, jako, jestli by to byl problém, že vlastně tím, že jsem podepsal reverse a ještě nějaká věc k tomu a tam problém nebyl. No ano. Na to konto mi vlastně pak přišla ta SMS-ka, že ale to vlastně byl, to byl bude detox. Možné. Dane, detox a léčba je něco jiného. Ne, tohle bylo přímo z S7. Ale to byla SMS-ka o tom, že tam nikdo není a že ty můžeš zavolat až 23. Ne, že tě berou. Rozumíme si. Takže ty můžeš klidně nastoupit na detox, to si můžeš dohodnout. Tam jo, ti jo, řekli, že tě vezmou. Jo. A ve chvíli, kdy jsi na detoxu, tak si to můžeš obvolat. Jo, takže ale myslím si, že nevím, jestli to je tvoje nevědomost, nebo jestli to jako tomu nerozumíš, ale já ti říkám, že ty zavoláš na detox, vyřídíš si to, tam ti řekli leden, ale podle toho, co jsi říkal, že jsi z toho psychicky na dně a tak dál, tak, no. Že by tě vzali dřív, teď se asi situace teda změnila, co jsem pochopil, takže zase netlačíš na to, na tu léčbu. A je ti to no jedno, ne, jo? Tlačím. No ne, je ti to jedno asi, ne? Právě, že není vůbec. A ty tvý holce jako nevadí, že piješ, jo? Nebo? Vadí právě, proto já potřebuju co nejdřív někam nastoupit. Tak to dneska jsi mohl mít obvolaný. A mohl si vidět termíny. No jo, jenže já jsem do toho měl vlastně ještě tu ruku. Ale to není překážka, to není překážka. To máš jako už ale, dobrou. Jo, je to lepší, jo, sice tady ale, to trošku ale nechutí, ty ale furt to už nechápeš. Je tady jde o to, že ty můžeš teď volat a můžeš dostat ten termín v tom lednu. Tak proč to jako odkládáš? Proč to odkládáš zase? Já jsem měl ruku, teď tě to jenom zvednou telefon, jako. Už tam volal několikrát, tak proč tam nezavolat znova, že jo? Takže buď to jako se do toho... Jako ty myslíš jako by kosmonický detox? To je úplně jedno, Dane. Ne, nemyslím kosmonický detox. Myslím jakýkoliv jiný. Čísla máš ve WhatsAppu ode mě. Takže prostě volat a ukázat, že to myslíš vážně, jako jo. Je to na tobě, ne na mě už. No tak samozřejmě, vidíš, že já si to obvolávám sám, že jako já... Ty mi teda pomáháš aspoň s těma kontaktama. No kontakty ti pošlu, kredy ti taky pošlu, to není problém. Ale musíš prostě ty, jako... Nemyslíš na svoje zdraví vůbec, jako, vůbec. Je ti to jedno. No teď právě, jo. Řešíš akorát tu ruku, protože to bylo fakt jako akutní, ale nic dalšího neřešíš, ne. Neříkej, že jo. Teď to vidím, to pozoruju. Ale jo, Luky, ne. Hele, jak jsem řekl, jako dál to nejde prostě, jako že ti budu pochlebovat, jak je to všechno super a jak jako to. Prostě ne, tady prostě teď to je na tobě, jako. Ty musíš jako makat. A buď to jako ukážeš, že to myslíš vážně, anebo prostě končíme jako. Už teď jako nenatáčíme, že jo. Nenatáčíme jako tolik videí, protože fakt to nemá cenu. A to hlavně není co, že jo. No. Nic se no zase je, nemění. No děje se, jako já dneska teda docela čumím skrz nějakou holku a tady ty věci. Jo, tak nic. No. Hele, taková otázka mě napadla. Udělal bys za poslední rok jako něco jinak ještě? Za ten rok prostě, co se známe, tak jestli... No, i asi... skrz tu Moniku? Já nevím, jestli skrz Moniku, ale asi bych nepodepsal ten reverse. Jo. OK. No takže, hele, jaký... Tak jediná věc, kterou jsem jako teď tak nejvíc dohnojil. Co ty alimenty? Na to sereš? Na pracách taky sereš? Byl jsi na pracáku? Já ještě nemám termín. Máš? To
Ten už jsi měl dávno. Ne. No jasně. No, určitě. No ten jsi měl dávno, jako. Ne. Jo. No počkej, tak na to se podívám, ty jo, klidně ti to přepošlu. Když jsi tam nebyl od léčby? Na pracáku? Byl. Ty jsi byl po léčbě. Když odešel z léčebny, tak jsi byl na pracáku? Jo, tam jsem se byl hlásit, že jsem ukončil léčbu, protože jo. Vlastně to je jakoby neschopenka, nebo jako nemocenská, jo. Že jo? No, nebo jako... A ty jsi dostal jako nemocenskou. No ne, ale že to tak berou, jako... Ne, to ti ukončují v léčebně, to ti ukončí neschopenku. No to jo, ale od té doby jsem tam byl, jsem hlásit, takže mám další termín. No, ale tak na probační máš co, jako tam máš probační, free už, nebo co? Probační mám příští čtvrtek, poslední sezení. Aha. V jednu hodinu. A obecně prospěšný práce bude dělat kdo? Kámo, přes měsíc je tohle budeš říkat souci, až ti bude říkat, tady máte 5 let natvrdo? Jakože máš ruku? No. Já si myslím, že by ti našli práci i s tímhle, jako. Ale já tam dneska volal. Kam? Na provalčí. A co ti řekli? No, že se tam stavit a vlastně ona je hnedka v přízemí. Ta paní, já teďka neřeknu jméno. No, neříkej, no. A tak jsem říkal právě, že jsem měl infekci v té ruce. Že bych to teďka jakoby nezvládl, takže příští čtvrtek v 1 hodinu. Přízemí, první patro. No ne, já ti nevěřím. Já ti to klidně ukážu na telefonu. No tak ukáž. OK. Ukáž, že jsi volal na probační. Nekecal. Nekecám. A to jsi volal jenom proto, že jsi věděl, že se na to budu ptát, ne? Ne. Dobrý, Dane. Spíš, abych si to jakoby vyřítil. OK, takže probační vyřešený. No, probační je tamto, no. Jsem právě to, jak se mě ptala. A počkej, a... No. Hele, tak mě to nejde do hlavy. Tak jako ty dostaneš obecně prospěšný práce a nemusíš je odpracovat? No, takhle... Jako takhle to funguje? Tak to je... Vole, pak hovnu. Sorry. Hele, pokud si nevyzvednu vlastně jakoby právoplat, jo? No tak se to bere jako doručený snad, ne? I ne. Když si to nevyzvedneš. Tak to není, takhle to tady v Čechách asi prý nefunguje. Ale ne. A pak vlastně takhle, já jsem se ale omluvil s tou rukou. OK, takže ty se omluvil. No, ne, mě by zajímalo, napište do komentářů, jak to je s těma obecně prospěšnýma pracema, jestli to víte, protože tohle jako nechápu. Dobrá, Dane. Takže příští týden probační. Léčebnu budeš zase volat. Že se vlastně od soboty se nic nezměnilo. Akorát víš, že tě nevezmou do léčebny, ale musíš si zařídit detox. Tak, no. OK, tak jo. Tak se uvidíme zase nevím kdy, no. Nějak na konci týdne třeba. Uvidím podle času, jak budu mít. No jasně. Já ti když tak jenom dám vědět, prostě jak jsem dopadl v těch bohnicích a... OK. Takhle, no. No, alimenty neplatíš teda. Ani nezaplatíš. Nemám jak. Ja, a ty bys jako nešel do práce, kurva, ty bude. Co? Nemám, já nemám telefon. No šel, ale já nevím, co s tím no jo, zvládnu. No, mohl si předtím jít do práce. Podívej. No, to už je prostě já to. Já to, jako ono mi řekli, že se to lepší, ale já tu ruku dám maximálně. Takhle, já jí prostě v pěst. No, tak to je jasný. Nedám. Z toho tahli ten hníz. Dobrá, Dane, hele, uvidíme se. Tak se mějte, čus. Taky, čau. Ahoj, Dane. Ahoj, zdravím. Máme pátek, 25. října a viděli jsme se naposled ve středu, 23. A to jsme si řekli, že nemá žádnou léčebnu. Že už 14 dní voláš a nikam se nemůžeš dovolat. No. Tak mě zajímá, co se stalo za ten jeden den, za ten čtvrtek. No, takhle. Volal jsem zpátky do léčebny, kde jsem byl předtím vlastně, že jo? Ne, to už jsme říkali minule. To už věděl z tu středu.
To bylo toho 23. No a tím pádem jsem musel obvolávat další. Takže ty jsi mi poslal číslo do jiné léčebny. No my jsme to řekli v tom předtím videu. Jo, tak dobře, do Bohnic. Ty jsi to řekl. Dobrý. Takže do Bohnic a jo, a mám potvrzený nástup 11. Takže máš nástup do léčebny za cca měsíc, no. Za cca 3 týdny až to, no jasně. No. To je hustý, protože spousta lidí říká, že Bohnice jsou hodně tvrdý. Mm-hmm. A když... nevím, teda ke komu jsem se přímo dovolal, adiktoložka, sestra... Prostě nějaký přímo ní, no. A přímo mě jako nad tím varovali, že je tam jako přísnější režim. A no moje odpověď by byla, že asi jakoby to spíš potřebuju. Já čumím jako Dana. No teď jde o to, jestli to zvládneš, no. Tak jsou k tomu ještě další věci, které... Jaký věci další? No, tak třeba vlastně o tom, jak jsme se bavili, já nevím, jestli to bylo na kameru nebo mimo kameru, ale... No a přítelkyně, teďka mě budou všichni hejtit, jako že to bylo po Monice strašně rychlý, ale... Prostě dělám to za prvé kvůli sobě. Další věc kvůli synovi. Rád bych ho viděl. A tady tím stylem života vím, že ho neuvidím. A pak je tam právě ten nový vztah. Možnej nový vztah. Takže jako jdeš do léčby a počítáš s tím, že bys to jako mohl třeba být spolu. No, že bych mohl začít nový život. Neměla za tebou přijet? Neříkal, že přijede? Ne. Půjde k mamince. A hlavně je to strašně daleko. Jo, pracuje, tak on se tam na tom. Já mě měl tam odvízt, hele, známej, ale ten se na to tak nějak vybodl, takže zatím to necháme takhle a uvidíme. Nakousnu si toho syna. Mhm. Ty jsi ho viděl? Od té doby ne. Vlastně i ty dárečky, co jsem mu koupil, tak od té doby jsem neměl ani možnost mu je předat. Jo, takže od té doby, no to už je hodně dlouho, to je ještě před nástupem do léčby, že ho tam se taky vlastně neviděl. No. Ani vlastně, no. Jo. Tak, no. Nevím, no. Jo. Možná, jestli uvidí, že budu žít normálním životem, tak snad se to nějak spraví. Hele, ty jsi říkal o tom kouření vždycky. Já prostě mám takovýho tucha, že v Bohnicích se nekouří. Já jsem si četl vlastně jakoby ty, co mi posílali na maila a je tam max 6 cigaret denně. Jo, takže jsou nějaký pauzy na kouření. Jasně. Jo, tak možná, tam, že mají tam nějaký režim, prostě jakoby, kdy můžeš, jo, a když jsi fakt jakoby silný kuřák, tak ti dovolí 6 cigaret denně. Jo, takže to nebude jako v kosmu, kde jsi kouřil no, na pokoji, když byl tam hlídaný, takže... No, takhle to tam nefunguje, no. To jsou mi i s telefonem třeba. Tak tam vlastně ho máš uschovaný na cisterně. Tak, to je super. A je to jenom o tom, že když si potřebuješ zavolat. Jo, žádný internet, jo, abych tam koukal na nějaký videa nebo hrál hry, prostě jo, takovýhle věci. Tak jsem to tam zažil já. Prostě léčení. Jenom na ty fakt akutní věci, nebo prostě, jo, jak si potřebuješ zavolat. Nebo souhlas. To. Hele, tohle si myslím, že je dobrá cesta, protože takhle to bylo, když já jsem byl v tom 2018 na léčbě, tak jsme taky. My jsme vlastně mobil neměli ani za začátku. Vlastně potom vlastně soustředíš vyloženě na to, abys nějak pracoval sám se sebou. Sám se sebou, no. Ale my jsme první měsíc jsme neměli vůbec mobil a měli jsme večer od 6:30 do 8:00 dvakrát 3 minuty telefonní hovor, že ti někdo mohl zavolat na pevnou linku a muselo se na tebe dostat. Takže když bylo 10 hovorů pro 10 pacientů, no tak jsi tam čekal, až se někdo jako z té tvý rodiny vůbec dovolá. A to byl masakr. To byl masakr. Takže my jsme ten kontakt neměli. Já jsem tenkrát psal i dopisy a tak, no. Takže hele, jako jo, jestli to zvládneš, tak... Jo, děkuji. Tak to bude super. Kouření 6 cigaret denně, no. Tak. No, nějak si to rozvrhnou to. No, jako takhle to nebude na mě, že? Samozřejmě.
To budou nějaký asi, tam budou mít nějaký určitě plánovaný hodiny po nějakých, jo. OK. Hele, já jsem řekl, že... Asi jo, možná jako, protože jakoby i ty plíce nejsou jako to, já vykouřím přes 20 denně, že jo. Já jsem takže takhle to možná bude i, že nebudu vlastně jakoby léčen jenom s alkoholem. Komplet celou závislost. Ale rovnou komplet, ty. Ne, tak... Uvidíš, jak to tam bude, no. Nebudem to. Hele, já si myslím, že tam na tom oddělení tam jich je víc. Na některém se asi kouří trošku takhle, jak říkáš, na některém no, se nekouří vůbec, nevím. No. Nevím, jak to tam funguje, nebyl jsem tam. Možná to napište do komentářů, jestli jste tam někdo byli, tak nám to napište, ať jo, rád bych jaký viděl. A potom teda jsem se chtěl zeptat, já jsem slíbil, že ti nějak pomůžu a dohodli jsme se, že tě tam teda odvezu. Jo? To je jediný, to jsem říkal, že ti pomůžu odvíst tě zase jako stejně jako do kosmodromu. Tak to tě odvezu. To nemám, s tím nemám problém. Kosmodrom. No? Jo. Jo, chceš teda odvíst? Tam, no, asi... No, ne, asi já nevím. Jo, já se ptám, nějak tak jsme se dohadovali, tak jestli to platí teda. Nevím, všiml jsem si některých komentářů, co tam psali. Že možná bylo dobrý, že jsem vlastně jako podepsal ten reverse. Mm-hmm. Že jsem vlastně jako by naposledy viděl Moniku, jo. A že to vlastně to, co se stalo, že mě možná jako dokupalo k tomu, abych si uvědomil, že tohle je jediná cesta. Jo, je to možný. Je to možný, jo, hele, tak jako... Čtu si ty komentáře, jo. Na některý třeba zareaguju. Spíš ne teda, ale... Zbytečný. Si reagovat, no, jak chceš, ale jo, tak ale možná, jo. Že to byl ten impuls, který tě rozloupal. Určitě. Co ruka? No, je to lepší, akorát si to vážu teda sám už, ať se už mi tam sám, nestane jo. Prostě bordel nějakej, ale jsi... je to pohyblivý. A jo, už hejbeš no, rukou. Takže... A dneska jsi střízlivý docela. No, už skoro druhý den. No, včera už vlastně od večera nebo odpoledne jsem pak jsem nepil. Samozřejmě, že musím trošku jako doplnit, jo, protože jako nemám v plánu jako chytit nějaký delírko nebo epilepťák. Takže jako něco do sebe musím dát. Okay. Ale snažím se to prostě jakoby nějak, jak to říct, prostě mírnit, jo. No, je pátek. Dlouhý víkend bude, sobota, neděle, pondělí no, je svátek. Se pondělí je svátek. Takže teď seš u babičky, tam přespáváš. Jo. Tak jo, tak to je dobře. Ani se nikam nechystám, prostě nevím, jo, nahánějí mě kluci, tyjo, ale jo. Mě to nebaví už pořád. Za prvý je to furt dokola, no hele, je to o ničem. Já pozoruju jako nějaký zlom a nějaký to, protože když jsme začínali točit tohle video, já jsem říkal, že to bude delší video, tak na začátku, když jsme se bavili, to bylo nějak u té nemocnice, tak si říkal, že už 14 dní obvoláváš léčebny, že jo? A teď najednou ze dne na den to jde, že jo? Takže prostě, jak jsem tam říkal, keci, nevěřím ti, je to kravina, že jo? Takže jsem měl pravdu, že jo? Protože kdybys tam volal tenkrát, já vím, že jsi čekal jako pak na ty kosmonosy, že jo? Ale no, řekl jsi tam právě... tenkrát, že 14 dní obvoláváš. A já jsem ti to nevěřil, že jo? Říkal jsem, že to není pravda. Já jsem právě docela počítal právě s návratem do kosmonosu. No, jasně. Jo. Protože vlastně přišla mi ta SMS-ka, tu jsem ti ukazoval, nebo teda přeposílal možná, takže jsem s tím jakž tak jako prostě počítal. Jo, takže... No, tím pádem já jsem vlastně jakoby neobvolával jiný, no ale když vlastně jako mi řekli, že bohužel, no, že to je prostě strašně krátká doba. Pohodě, to jsme tam jako ujasnili, to říkal. Po podepsání reverzu. Jo. Takže teď prostě najednou za jeden den, druhý den máš termín. Mm-hmm. Super. Tak. Takže za necelý měsíc budeš prostě nastupovat. Já ten... Si dokonce připravuju věci. Já ten termín tam vypípnu, jo, ať to lidi nevědějí, ale prostě za necelý měsíc nastupuješ. Mm-hmm. Jo? Tak jo, hele. Říkám, asi teď se neuvidíme, uvidíme se, až se bude zase něco dalšího dít. No jasně. Okay. Tak jo. Není potřeba jako teďka nic jiného. Jak už jsme to už říkali tolikrát. No, asi tak jak. Ano, to je to, no, prostě dokumentujeme zpátky tu cestu, ale jenom do té léčebny. Ten život prostě už, to už,
necháme bejt, plynout. Tak jo, Dane, tak zatím čus. Taky ahoj. Ahoj, Dane. Ahoj, lidi. Ahoj, lidi, ahoj, Dane. Dneska je čtvrtek, viděli jsme se naposled minulý pátek. Dneska je 31. Konec, konec měsíce. Asi první začneme tou zprávou o tom, že jsi byl dneska na probačním, ne? Nebo měl jsi být dneska na probačním. No, byl. Dneska byla poslední. A? Ty to tak řekneš, jako dneska byla poslední, ty jo. No jo. No, jak dlouho jsi měl? 2,5 roku. Ty jo, 2,5 roku jsi tam jako chodil. Jak často jsi tam chodil vůbec? Hele, ze začátku to bylo třeba po týdnu. Potom už mě to vlastně prodlužovali třeba po měsíci. Pak byla taky určitá doba, kdy jsem se na to úplně jako, že jsem na to sral. No, to bylo tak v té době, když jsme se už poznali, ne? Taky. No, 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 tak nějak, no. Pak vlastně od té doby už jo, to jsem teda docházel pravidelně. No, dneska mi oznámili, že je konec, že... Takže ti končí podmínka. Dohled. No a jak to je teda? Máš probační, máš ten dohled a ten koresponduje s tou podmínkou, nebo ne? No... No to asi jo, ne? Jo, myslím, že jo, že je to takhle. Ty to ani pořádně nevíš. No a co ti řekli? Že ti to končí a to je všechno? No, už tam nemusíš. Přesně. A o těch obecně prospěšných pracích něco říkali, nebo ne? Jo, to jsem mluvil vlastně ještě než jsem šel dovnitř, tak paní, co dělá tady ty OPPčka, tak byla zrovna asi na kouřový, že jo? Tak jsme tam chvilku si povídali. No, že to taky neto, ale že tam nic nebylo ještě, nic nepřišlo. Já jsem byl teda ve městě teďka, tak jo, přišlo. Aha. Takže ještě tohle vybrat. No, ale jo, co jsme se bavili, tak... Jo, to je o uložení, že to tam no, máš. No, jasně. No. Ale teď je stejně vykonávat nebudu, protože ona než by mi něco našla, jako kam by mě jo, zařadila, no. Tak by to teďka nemělo vůbec cenu, protože 15. že mám nástup do té léčby, nebo teda první na detox. Takže si to udělám prostě až po léčbě. Jo. No. Já jsem úplně ještě nechtěl... Nechtěli jsme říkat ten termín, že jo, nástupu. Někdo se ptal, proč to nechcem říkat. Tak já jsem říkal, tak ať máš aspoň jako klid, že jo. Ať zase nejsi tlačený nějakým termínem, tak budem říkat, že prostě za 3 týdny cca nastupuješ prostě v horizontu 3 týdnů. Nebudem to nějak hrotit, prostě asi to není ani důležitý. Důležitý je, že nastupuješ. Jo. Určitě se to všichni jako dozvíte, že Dan nastupuje nebo nastoupil. Jo, to asi, že jo, jak jsme se dohodli, jak tě tam povezu. No ale takže teď teda ty obecně prospěšný práce nemusíš oddělat, když nastoupíš do té léčby, jo, teda. No, jasně. Jo? No tak jo, já nevím, já no, fakt nevím. Takže to konce. Jo, jako samozřejmě musíme udělat, ale bude to až po... Takže to jde takhle odložit. No jasně, tím se to... Protože to je něco jako nemocenská vlastně tohleto. No to jo. Jo, to je to nemocnice vlastně. No jo. Takže tam jsem vlastně já ubytovaný, takže tím pádem takhle. Ne, no. Že bych se toho úplně zbavil, prostě si to udělám až po ukončení, a nebo kdyby se jako něco zase zvrtlo, jo, kdybych prostě jo, vzal čápa, no tak jasně. Prostě hned to nahlásit a... Ty jsi z kosmonaut vzal čápa a řekl si, že musíš odpracovat ty obecně prospěšné práce. Jo. Za ty 2 měsíce se nic nestalo, nebo kolik dlouho to bylo. No to je jedno, Dobrý, když to je takhle, máš plánu, tak uvidíme, jak to bude. No, určitě takhle. My jsme se viděli naposled v ten pátek a to bylo před tím prodlouženým víkendem. Mm-hmm. Co prodloužený víkend? Byl svátek v pondělí. Zavřený krámy. Tak nějak, já nevím, stereotyp. Stereotyp. Somr nebyl? No, tak jako já ho teď moc ani jako nějak neto. No z čeho žiješ? Jak to dáváš jako? No. No, hodně těžko. Ale jako je to i tím, že omezuju prostě, jo. To pití, jo. Takže třeba jako na to jedno víno si prostě jako udělám, ale to mi stačí. Jakože se vyžebráš na jedno víno. No. A to mě prostě musí hold stačit třeba na celý den. Proto já, jak jsem říkal předtím už, to bylo tenkrát ve videích, tak teď jsem se k tomu vrátil, že si to prostě jakoby ředím. No, půl na půl. Okej. Okay. No.
No. A ono je možná i lepší, jakoby si na to takhle připravit, až do toho potom, jo. Předtím jsem byl docela dost rozchlastaný, ale zase jako je pravda, že nebyl jsem na tom tak zase zle. No nebyl, jako vypadal se docela dobře, no byl s poddiákama, že jo, ten neště, no, že jo, to než ono to vyprchá všechno, ono to taky trvá. To teprve po tom měsíci začínáš střízlivět, že jo, co ty zbyl jako střízlivý, co a, jakoby. No ale tak, ale aspoň zbyl jako nějak, že jo. Něco ti to dalo. Určitě. Doufám teda. No. Teďka daleko víc, no. Že to byl možná fakt takový impuls prostě. Tohle okay. Všechno. Takže prodloužený víkend nic, no a pak vlastně celý týden do dneška, do čtvrtka čekal se akorát na probační. No. U doktorky jsi nebyl, asi u doktora, víš, co ta ruka, ta je dobrá, ne už? Jo. No, to už vypadá jako... Jo, jako už to předtím. Je pohyblivý prostě. Jo, tak to už bylo předtím, no. No ne, já jsem to minule jo, maximálně nebo... takhle si ho stiskl. Jo, už to dáš k sobě. Teďka už dám to normálně k sobě. Jo, jo. Tohle už si myslím, že nebude problém. Hlavně, že se z toho dostal ten zánět, jo, to je důležitý. Jo, hele, dotaz. Proč ty jsi vlastně mlátil tou rukou do té výlohy? Nebo ne výlohy, ale do té výplně těch dveří? Hele, na to kdybych ti odpověděl. No byl to jeden z dotazů na Hero, tak jasně, no. Proč? Proč do toho mlátil? A úplně mi to je jasný prostě, jen tak, že jo. Prostě ti něco jeblo. Nevím, já myslím, že jsem měl kvůli něčemu nervy a nechtěl jsem si to na nikom. Myslím, jako, že... Jako... Hele, tak to svět na toho potkana. No to hezlá, kvůli tomu telefonu. Jako, no, tak telefon si svět na potkana, tak tohle můžeš víc taky na potkana. To jo. Hajzl, si ještě vyřešíme. Takže nevíš, jako jo. Nevím, něco ti nevím. Jeblo prostě. Asi jo. No, ale... No jo, no. Jako ta psychika není v pohodě, já ti věřím, jako. Jo, bylo toho prostě hele, já vím, když strašně jsem, moc, no. Já vím, když jsem nastal, jako, tak ta psychika je rozhozená, ty vole, to nevíš. Ještě když nemáš, jako, co pít třeba, tak... No, jasně. Není to sranda, no. A pstiáčky a tady to. Do toho vlastně, jakoby, ten životní styl. To je prostě jedno k druhému. Počkej, ale teď teda nejseš na ulici, úplně. Nejsem. Nejseš na ulici. Mm-mm. To je dobře, že to nějak teda funguje. Jo. Že teda to... Teď se to nějak snažím toho zvládnout do toho jo. No. A tam se uvidí, no. No, nedá mi to, musím se zeptat, co slečna? No jo, super. No jo, si, super. Píšem si zatím jenom takhle prostě. A je to nějaká daleko. Motivace? Hodně velká motivace. Včera. Motivace pro mě. Poslala ti nějaký balík, jo? No jo, no ne. Ostrý, no. Ostrý. Koukal jsem, že to není vlastně jakoby jediný člověk, co tam psal. Takhle, že by rád pomohl, ale jako to fakt není potřeba, no. Tohle je teď asi jakoby spíš o něčem jiném. Jo, tak no. Hele, tak furt jako lidi chtěli a chtějí pomáhat, že jo. Ale já jsem říkal, ta podpora, jako jo, má smysl, ale až budeš v léčbě, až budeš nějak fungovat tam, jako. Jo, protože, no, ještě jako dotaz ohledně té léčby, tak tobě přišlo do maila vlastně potvrzení toho nástupu a ty jsi měl ještě to potvrdit. A to jsi potvrdil, tam jsi napsal maila. Jo. A oni ti odepsali? Ne. No, tak tam zkus ještě zavolat, abys to měl fakt potvrzený. Jo, tak mrknu tam, no. Ale co vlastně, jakoby jsem se bavil s adiktoložkou, tak jako s tím počítají, jestli už jakoby napsali všechny moje údaje, všechno, no, jasně. Takže to... Maila jsem teda popsal tyhle. Poslal. Poslal jako i s potvrzením, protože mě přišly vlastně dva maily, to jsem ti ukazoval. Ano, to jsme ukazovali. A já jsem potvrdil teda ten bližší o***jího. No bližší, ono to je o den, ale potvrdil jsem teda toho o***jího. Jo, tak jako klidně tam ještě můžu zavolat a ještě se tam jako si to nějak ověřit, no. Jo, dano, tam přišlo přímo jako popsaný, co ho čeká, jo, tam v tom mailu no. To bylo všechno popsaný, ten nástup a následná léčba a všechno, co má mít sebou a co může a co nesmí, jo, takže my jsme takový říkali. Takový ten řád vlastně, no. No, jasně, takový to důležitý, takže vlastně všechno jako důležitý víš a měl bys mít, že jo.
Tak ono to je asi, si myslím, hodně podobný v těch léčebnách. Jo, no. Takže vlastně jo. To, co jsem potřeboval tam, tak asi budeš potřebovat tady. Tady. No. Akorát mě zarazila jedna věc, že vlastně tam sali, že když jakoby ty cigarety, tak ne balený, že si mám no, sebou přinést normální kulatky. Jo. Jo, tak to já se taky jsem, já jsem si třeba nikdy nebalil, že jo, mě, no. Když jsem si balil, tak mě to připomínalo, jako že si balím jointa, že jo. Je to takhle, takže že by to mohlo být nějaký spouštěč, no jasně, z tohohle důvodu si myslím, že to chtějí, že jo, prostě to by dávalo originál, smysl, jako. Originál cigarety zabalený jsou cigarety zabalený, mm. Jo. Takže já si jo, myslím, to že, asi to je, chápu, no. Že to je z tohohle důvodu, no. No a tím, jak je to redukovaný, to kouření, tak si myslím, že to mi bude stačit, no. Hm. To bude něco. Ale jo, budu to muset prostě zvládnout. No jo. My jsme se vlastně potkali no, nějak. V kriminále to není jiný, že jo. Tam jsem taky neoplýval nějak kouřením, takže. No ty to furt, no jasně. No jo, tak ne, jako tí... myslím tím, jako, že to budu muset prostě zvládnout. Že jsi neměl tolik kouření, no. My jsme se nějak potkali, že jo. A ty jsi, když jsem byl na nákupu a ty jsi říkal, že to, že už se těšíš do té léčebny. To jsi říkal i minule. No jo, zase to je něco novýho, tak mám takový, já nevím, no, já nevím, jak to nazvat přesně, víš, zvláštní očekávání prostě něčeho, co je nový. Ta střízlivost, nebo? No to taky, to jsem ti říkal i tam, že mě to tam bavilo prostě. No bavilo, ale pak najednou ťuk a už bylo všechno jinak, že jo? Mm-hmm. A tak to je, že jo, tak jako, hele, kolikrát se mi to stalo taky, že jo, že jsem byl střízlivý nějakou dobu a pak jsem se ožral. A kolikrát jsem jako decidoval, že jo, zkoušel jsem, že jo, že jsem třeba měsíc, dva měsíce nechlastal, pak jsem si vzal placku, no a no, další den už to byly dvě placky a pak už to byla flaška, no a už to byly zase dvě flašky vodky denně a to je prostě hnus, no. Jo, to tak prostě je. To bylo vlastně i jedno z toho, kdy já jsem vlastně si to obvolával. Tak adiktoložka mi říkala, no tak ptala se mě prostě jo, já nevím, jestli jsem to říkal už nějaký videa, nevím. Ale ptala se mě, jestli jsem už někde byl teda jako léčen, jasně. Tak já jsem řekl, že ano, že jsem byl v Kosmonosích, ale že jsem prostě podepsal negativní revers. Hm? Říkala, že to vůbec není teda problém jako, ale ať se připravím na to, že tady je přísnější prostě řád, jo. No jasně. No tak moje odpověď byla právě na to, že to je asi pro mě spíš dobře. No, já jsem zvědavej, jako, jo. Já, hele, takže já... tam to byl fakt hotel, takovej, víš, proto mě to asi, jo, že jsem si říkal, ježišmarja, no, tak už jsem, tyjo, v pohodě, jo. No. Hele, tak jako mluvili jsme o tom, o té přísnosti, že já jsem taky zažil tu přísnou léčbu a že za mě to bylo prostě fajn, jako, jo. Mně se to líbilo a myslím si, že to mělo smysl, no. No, co ti napadá, jaký máš pak plány, jako? Chceš se zase vracet do Jablonce, nebo nechceš, nebo, nebo neříkej kam, ale jinam. Vůbec, ale jinam. A to už je jako nějak naplánovaný, jo? Mhm. Okej. Okay. To je dobrý. Ne, teda jako, že bychom byli hned spolu, jo? Hm. Ale prostě jako budeme... Jako sebe brát, jo? Ukazuješ. Ne, jako, že bychom byli takhle jako hnedka spolu, ale je to kousek od sebe. Aha. A dál uvidíme. Jo, víš, jako, protože takhle je pěkný si psát a tady to, ale potom realita může být taky jiná. Že? No jo, tak když jste se ještě neviděli, tak to je. Takže uvidíme, ale budeme blíž, můžeme se vídat a uvidíme, jak to bude klapat. Byl jsi na baráku vůbec, nebo nebyl? Ty jsi říkal, že už tam nechceš chodit? Ne, nebyl. Už tam nechodíš teda? Mm-hmm. Je tam někdo jiný? Jo. To jsem jim teda řekl, ať si tam klidně jdou, že mi to jedno. No jasně. Ať si klidně vezmu i ty věci, co hele, a tak já vidím. Já vidím i určitý posun v tom, že už nejseš jako na té ulici a že se nějak snažíš jako fungovat. No ještě by to chtělo zapojit jako tu práci. Když se ti to podaří jako po té léčbě, tak teď jako... Ne. Jak ty jsi vlastně dlouho chodil nejdýl do práce, třeba v kuse? No tak napadá. No to bylo tím, že to nebylo takhle, to nebylo na smlouvu. Jo. No ne, jako jak dlouho jsi chodil do práce? Třeba, že jsi chodil rok každý den do práce? Nebo dva? Ne, to, no to díl. To, když jsem třeba dělal toho správce těch tenisových kurtů, tam jsem to dělal, já nevím, něco přes 3 roky. To slyším poprvé. Správce tenisových kurtů. No, děláš komplet antuku, prostě jo. To jsi dělal, jo? No.
To nevím vůbec, to říkáš poprvé. No. A jak dlouho? Ježiš, tyjo, to jsme si jenom dělali takových 5 let. Oho. Celá tvrdá práce. A jako každý den jste tam chodili? No jasně. Oho. No takhle sezóně, jo, určitě ne v zimě. No, no ne, tak jsou ty tenisové kurty, no. Ty nafukovací, že jo? Tam... Jo, jo, to jsme dělali jednou. A vůbec se nám to hlavně finančně nevyplatilo. A je to strašná, to nebrat. No ne, já se ptám kvůli těm pracovním návykům, jako jaký máš nebo nemáš, jo? Protože já si prostě, hele, já jsem v 18 nebo 19 udělal maturitu a 14 dní po maturitě jsem normálně nastupoval do práce a od té doby prostě pracuju. Jo? Já to hodně střídal, no, právě. No. Ale já jsem taky jako střídal práci. Ale je to díky tomu chlastu, víš? Protože tady třeba jsem jako vydržel dlouho, jo, ale potom jako když jsem prostě nastoupil do normální práce, jako normální myslím jako na HPPčko, no. Jo, tak mě to prostě nevydrželo jenom kvůli tomu, že jsem se buď to ožral, buď to jsem do té práce prostě vůbec nepřišel ráno, protože jo. Jsem byl úplně, že jo, v káočku. Jasný. A nebo jsem přišel třeba do práce napitej, jo, a to taky nešlo. Jakože tě vyhodili. Prostě. No, samozřejmě. Ale jinak jako těch profesí bylo, tyjo, a kdybych tam měl vypsat, hele, tak se to nevejde na A4. No, tak prostě vystřízlivíš, dáš si léčbu a budeš pracovat. By to mohlo jít, ne? Jo, vidíš to jako, ne, jako reálný? No, snad teď hlavně už. Musím dodělat tu léčbu. Já fakt, hele, když jsem střízlivý, tak si myslím, můžu říct, že jsem docela jako šikovnej pracujete, jo. No, já se také myslím, jako. Ale nebo... s tím chlastem to prostě nejde dohromady. No. Nejde. No, to nejde, no. Přitom jsem přišel o takové práce, tyjo, které mě fakt i bavily, jo, prostě. Jo, třeba to sváření v tom Benteleru. Jo, tam se mi docela dost líbilo. No, a jo, tak já si, ale práce je hafo, to se dá sehnat no, vždycky. Jasně, to já vím, jak někdo může říct, jako, že není práce, tyjo. Ale musíš být střízlivý, no, a chodit asi tak. A chtít, no, pracovat. Jako pak existují, hele, pak jsou jako lidi, kteří jako fakt chlastají, ale ještě jsou to fakt jako alkoholici, čistý alkáči, ale furt ještě do té práce jako chodí, že jo. Že to nějak zvládají, ono ve finále jim to i v té práci třeba tolerujou, že jo. Takže jako každý den tam přijdou trošku napitý, oni vystřízlivějí, udělají tu svoji práci, jdou domů a zase chlastají, že jo. Jo, což znám je, taky takový lidi, jako, jenže no. Já na tady to právě nemám, no. Jo, a já když se zlískám, tak já už prostě, tak. Je mi ráno zlé a prostě no. Už se na to vysek. To je takový ten fungující alkoholik, že jo, že jako funguješ v nějakých jo, mezích. Jo, spoustu takových kluků. No, ale to prostě není dobrý, že jo, protože ten život stejně žiješ úplně na. Co z toho života máš, jako? Chodíš do práce, celý den jsi v práci, pak jdeš domů, tam se nachlastáš, vyspíš se a ráno jdeš do práce běh, a nic no. Jako jinýho celého života nemáš, jako? To je neuvěřitelný, no. Jo, to třeba vlastně v té Škodovce, když jsem pracoval, tak já jsem tam byl vlastně na ubytovně a viděl jsem to na těch lidech. A tak tam jsi jako chlastal, ne? Ne, tam v té době jsem fetoval. Jo, jo. Ale viděl jsem to na nich, jo? Že vlastně oni z té práce přišli, teď se to tam začalo všechno mlátit, jo? Protože tam byly různé národnosti. No, no, ale bylo to, já jsem si musel zamykat, protože kolikrát se mi stalo, že to jsem přišel z práce, pustil jsem si televizi a jsem slyšel na chodbě řev. A prostě jenom se rozletěly dveře a už mi ležely na zemi a začaly se tam prostě mlátit, jo? Ale ten koloběh, no jak říkáš, jo, že oni vlastně přišli z té práce, hned začali chlastat, jenom co přišli, nebo no. Možná už po cestě, co já vím. No, ty, no ty, a pak zas. A ty děláš co? Ty nechodíš do práce, jenom chlastáš. Ne? No, kurva, vole. Hele, probral se nám Lukáš. Jo, jo. Já se zeptal Lukyho, co se mu stalo. Co? Myslíš, že nám řekne Luky, co se mu stalo? Čau, Luky. Co se ti stalo? Jsi nějaký pochroumaný? No, jsem včera dostal přes držku. Jak to, že jsi dostal přes držku? No, bezdůvodně mě někdo prostě zbyl. Co jako děje takhle? No. Nevadí ti, že se to natáčím? No. A to? Počkej, a ty jsi někde šel? A někdo tě napadl? Ne, jako? Já jsem spal. Ty jsi spal? A někdo tě napadl, jako no. Ty vole, to je ostrý. A byl z nemocnici? Nebyl. Jsi mi říkal, že jsi byl, vole. No byl. No tak nekecej. Byl z nemocnici a co? Nebo nebyl? Nebo? No byl.
Ne, že jsi říkal, že máš ty žebra, víš nějak? Jo, zlomený. Je zlomený žebra, jo? To ti řekli v nemocnici? Jo, když jsem byl na tom rentgenu. No, ty jsi byli na rentgenu? No, mě tam chtěli nechat a jsem odešel. A policajti to řeší, ne? Ne, já jsem toho člověka neudal. Jo. Protože já toho člověka znám. Jo, takže to byl někdo jako z vaší komunity? Jako... No. Jo, to je to nechceš. Tebe taky někdo někdy napad. Nebo ty někoho. Jo, v minulosti určitě, jo. No. Viděl jsi Pepína, jak vypadá teď? No Pepína taky dostal přes držku, že? No, dostal, protože dělá píčovně. A nebo spad z toho kola, co má teď? Ne, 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 on dostal na hubu. Ale on taky provokuje, že jo, asi, ne? No, on je strašně předrzlej, když je napitý. Hodně provokuje, když je... No, ale... ...cuclej nebo petlej. Jo. Tak je úplně konečná, to se s ním nedá bavit. Přijom on je super kluk, jako zase. No to jo, když je se s ním dá normálně povídat. Tak to s ním jde, no. Ničeho, tak je úplně v pohodě. No. Ale jinak je to magor. Počkej, jak to říkám. Počkej, Luky, a kvůli čemu tě jako zbyl? To víš nebo nevíš, prostě nebo jen tak? Kvůli tomu, že spal v autě. Tady dole je zaparkovaný starý auto, já nevím, co to je zač, nějaká sračka. No takhle, takže chrápal v nějakém autě. No a oni ho chtějí otáhnout, ale přitom jim neříká pane to auto. No tak. Jo, těm lidem, co ho chtějí otáhnout. Aha. No. A on tam spál, vole, tak za to dostal na držku. No takhle, no tam spal minulej Pepino, to vím. No, to říkal. Tam spal i Pepino. No, no. To mi říkal Pepino, no. To je klenc, no. Ty vole. Takže na jednu stranu, jako že byste měli držet spolu. Jako to, na basu. Naopak. A naopak ty vole ještě to. Myslím, to je spíš naopak. To je hrozný. A co Luky, ty jsi řešil taky ale léčbu, ne? Chtěl? Chtěl. A? No chci. Na čem to skotává? Ale ty už říkáš taky půl roku, že? Tak byli jsme nějak domluvený, že se nějak domluvíme kvůli ty léčbě. No jo, ale musíš něco pro to udělat, víš co? Taky jsme se... Že jo, Dan už si tam teďkon zavolal sám. Jsi všechno vyřídil? Já čistě tak si tam můžeš brnknout. Já si tam zavolám. Ty máš taky telefon, ne? Mám, no. Víš co, ono je pomoc a pomoc, že jo? No jasně. Musíš si něco prostě zařídit a pak to nějak jde, že jo, ale... Dan se snaží, a to je teď snad jediná, co jsem tak nějak koukal. Co se snaží. Fakt? No jasně, on jo. Dan, no jasně. Fakt, jako Slávo, teď to myslíš vážně? Nemluvíš ironicky? Ne, nemluvím. To, jak to slyšíte? Dan je jediný, který se z nich snaží. A jo, jsi čistý i. Čistý, krásný, nádherný člověk. No. Do nádhery by to bylo daleko. No, ne, ale tak tehle, teď ti stačí jenom za ty 3 týdny prostě nastoupit. Ne, jasně. Ty vole, co děláš? Horko. Tak jo, kluci. Tak se tu mějte. A no, my se nějak uvidíme výhledově. No, jasně. Ty se uzdrav, Luky, ty jo. No. Já tam pak tady ještě zavolám, jestli platí to potvrzení. Jo, jenom se to potvrdí. No, jasně. Ale myslím si, že jo. To si mě tam nepsali, že jo. Jo. To je pravda. Tyjo, tak teď mě ale to. Sláva rozhodil. S čím? No ne, že jsi jediný, který to se snaží. To je pravda, protože já to vím. No ne, jako rozhodil, mě to těší, že jo, protože jo. Nějaký nakopnutí bylo, že jo, z mojí strany, furt dokopávání a teď už nějak funguje sám, že jo. Teď jsme se o tom i před chvílí bavili, jakože. Jediný člověk, co se snaží, on o tom furt mluví, vole, tak to zařídil si to. Jo. A oni tomu ty lidi nevěří, víš, že si to teď zařizuje sám, no, úplně. To je škoda. No tak ono potom, co jsme skoro 8 měsíců se snažili, že jo, a ty se na to vyprd. Tak hlavně, aby mu to vydrželo i do budoucna, že jo. No právě. To vydrželo i tam. No. Jaký no jsem udělal spoustu bod, že jo, takže. No, jasně. Tohle je ten začátek, no. Ale už tohle je z velký... Začátek je dětský krutej. Tak, ale už tohle je velká změna, že jo. Už tohle je velká změna a kež by to jako vyšlo, no. Tak jo. Tak si myslím, že tohle bude konec tohohle videa a vidíme se výhledově. Tak na svidáňa a... Čau.